Ježiši. To je, že jsi jenom na to, že jste nádraží, no. Tak jsem musel, jako, abyste mě nehnali z nádraží. Cože? Kdo? Já vím, že jsi. Vidím. Paráda. Škoda toho nákladního. Ne, nedám. Nedám. Ne, nedám. To je můj YouTube kanál. Co to zase zazvonilo? Já nevím. Zvašku. Zvašku.
dramatový kamion, on se tu přijedla. Víš, já to chytám tu cedulu. Za chvíli. Aby zazvonil zvonek, ne, nejdu tam. Jede tiktokovu. Jau. Já točím zlobiči. Já už jsem věděl, že zase. Já už
jsem věděl, že zase jdeme hned domů. Kolik je vůbec hodin? Kolik je hodin? Kolik je hodin? Kolik je hodin? Tak ještě chvíli počkáme. Něco zahoukalo, takže se asi natočím ještě. Že něco asi zahoukalo, nebo já nevím. Ale natočím si příjemný odjezd. Já vím. Bude to z toho 46 nebo? Ale natočím si příjezd i odjezd, pokud to půjde. Ale opravdu ze staniště. Teď jenom začínám dát. No, jo, dobře. Já jsem, pojedu sem dneska, nepoužil. Nic. Teda ve pondělí a ve středu jsou tam až 10. Já vím, že jsem tenkrát.
Dopravce České dráhy do Stanice Neponu s odjezdem 10 hodin 46 minut přijede na kole číslo 4. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Ještě chci natočit ten modrý také. Nejde zase kam. Nevím, ale chci se ho také natočit. Tak jde ale jak jde? No ale prostě si to chci ještě natočit. Tak jde, já si chci natočit ještě. Nikam nepojedete. Uvidíme. Tak až zmizí tam ten. Hele, uvidím další, tak ještě ten si natočím. Nevím. Ale ještě bych se ho natočil, prosím. Uvidíme. Ten pojede potom do Brna. Který? Ten, co teď pojede z depa. A tam na výkladej, nebo na výkladej čevo. To se mi zavře. Hele, to jako už odcházíme. No, jo.